Dá tu díry. Hele, udělej nám tady cestu, ne, tudy. No, taká už, pěkná tráva. Už běžím, ty vole. Hele, proč natáčíš, vole, se nějaký vole, vole. Poťák asi někam zahodím. Vole. To ty vole, nevím, ty jste tady máš cestu, vole. Zamyšlený Kája. Kolik slonu dává? Babo, koukni na mě. Kolik slonu? To je ono. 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 Ty co to je ono? Co tě? A dáš? Ale to mi to baví nebo co? Ne, to mu děláš, bo. No. Tady si to je svoje aučička. Ty tu jezdí, to si pojď, vole. Máme ty? Ne, co takhle tady dělá ty divný prky? Tamhle. Ano, to takhle otáž, ježiši, se vysvědá.